Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a jak už bývá zvykem, tak dneska opět začínáme informačním videjkem, ve kterém se společně podíváme na novinky a speciály, které přicházejí do téhletý hry. A co nás dneska čeká? Jedna velmi důležitá novinka a k tomu ještě prémiový obchod, takže pojďme se na to podívat. Přesunuli jsme se přímo na hlavní stránky mezi novinky a to, co nás bude dneska zajímat, můžeme vidět tady nalevo. Máme tady sezónní šílenství, extra překvapivé nabídky, což je samozřejmě ten prémiový obchod a zní to dost zajímavě, takže uvidíme, co tam všechno bude. A potom tady máme zásady poctivé hry, aktualizovaný seznam zakázaných módů. Na to se samozřejmě taky podíváme a to je právě velmi důležitá novinka. Tak jdeme na to. Začínáme sezónním šílenstvím, prémiovým obchodem. Co tady máme tentokrát? Máme tady speciální balíčky na nějaký ty speciální prémiový tanky, který asi nebejvají na prodej úplně každý den. Ale jaký vozidla to jsou? Jaký tanky tu máme? Pojďme se na to podívat. Třeba pokud se podíváme na ten standardní balíček, kde teda většinou už obývá 100% vysvědčená posádka, místo v garáži a samozřejmě nějaký ten tank. Máme tady hnedka 5 různých tanků a to za velmi dobrou cenu. Ale co tady máme za tanky? RHM Scorpion, ten s maskováním, potom RHM Scorpion bez maskování, takže vlastně tyhle ty dva vedle sebe. Pak tu máme Centurion MK51, neboli australský Centurion, LT-432 a nakonec německý Bulldog. Počkat, jakže zněl ten název těch balíčků? Ještě jednou si to pročteme. Extra překvapivé nabídky. A je tady německý Scorpion. A německý Bulldog. Tyhle ty dva prémiový tanky bývají asi úplně nejčastěji na prodej. Jako jo, jsou hodně dobrý, to musím rozhodně říct, že oba dva se moc vyplatěj. Ale mám pocit, že jsou na prodej skoro pořád. Zdá se to jenom mně? Já opravdu nevím. Co je opravdu překvapivý, je potom ten Centurion a LT-432. To jsou opravdu překvapivý balíčky. Ale Scorpion a německý Bulldog rozhodně teda překvapivý nejsou. Pojďme si k tomu něco říct, ale teda velmi rychle, protože o těchto tancích už na tomhletom YouTube kanále zaznělo víc než dost. Zvlášť teda o těchto dvou. Takže Scorpion samozřejmě výborný stíhač na vydělávání kreditů, opravdu jedinečný TDčko, pokud vás baví takový ty typický stíhače, se kterýma kempíte někde vzadu, střílíte to z dálky velmi přesným dělem, s velmi vysokou průbojností i na základní munici, tak je Scorpion ten ideální tank pro vás. Takže jako Scorpion, ideální TDčko, jako bonus má ještě plně otočnou věž. Jediná jeho nevýhoda je potom maskování, který je malinkato slabší, takže na to je potřeba dávat si pozor, abyste stáli opravdu na velmi dobrém místě, třeba s nějakou tou maskovačkou a hlavně s dobrou posádkou. Potom tady máme toho německého Bulldoga, to je samozřejmě výborný lehký tank, tady není co dodat, i když na druhou stranu, že jo, HVK-30 je podle mě trošku lepší. I tak ale německý Bulldog výborný, hlavně i kvůli tomu, že má šílený héčka s průbojností asi 102, pokud se nepletu, myslím, že tam je 102. No, to bychom měli ty dva tanky, o kterých tady mluvíme, skoro pořád, protože jsou skoro pořád v nějaký speciální nabídce. Jako další je tady ten Centurion MK51. Průměrný střední tank s dobrou věží, která je docela dobře pancéřovaná, slabou korbou. Samozřejmě celý ten tank je dost velký, takže je to lehký cíl, musí se opravdu hrát opatrně jenom na tu věž, dobrý sklopení děla a docela dobrý dělo. Celkově je to takový průměrný středák, asi jako Primo Victoria. Ta je velmi podobná a tyhle ty dva tanky jsou téměř totožný. Jsou tam samozřejmě menší rozdíly, ale ty jenom málo kdy poznáte v nějaký té bitvě. No a nakonec tu máme LT-432, asi ten nejzajímavější tank z těch všech, který tady jsou. LTčko je rozhodně výborný lehký tank, který se hraje prostě jako ruský střední tanky. Jo, je to lehký tank, ale hraje se jako takový ty střední tanky s tou extrémně silnou věží, v tomhle případě i dost malou věží a zároveň i docela dobrým dělem, který dokáže udělat opravdu hodně. Takže jo, tohle to je dobrý tančík. Pokud vás baví ruský střední tanky, takový ty hodně pohyblivý, tak LTčko vás bavit bude. I když oficiálně je to lehký tank, dá se prostě hrát i agresivně. A vlastně brzy bychom s ním mohli zase vyrazit na bojiště. Tohle to je dobrý tančík, rozhodně doporučuju. Jinak ale teda velmi dobrý stíhač, velmi dobrý lehký tank, další velmi dobrý lehký tank a průměrný střední tank. I když něco mi říká, že právě na toho Centuriona se v komentářích budete ptát úplně nejčastěji. Je to takový průměrný středák, pokud vás baví takovýhle střední tanky a baví vás teda britský střední tanky, protože tohle je téměř stejný jako ty neprémiový, tak vás bude bavit i tohleto.
Tím jsem si téměř jistý. No a tu bychom měli prémiový obchod. Jako vždycky v prémiovém obchodě se nechci až tak dlouho zdržovat, protože tady ty tanky nerozebíráme podrobně a nerozebíráme si podrobně každou jednotlivou nabídku. Dá se ale říct, že to jsou všechno moc pěkné ceny. I když teda u Škorpionu za 978 korun, no počkat, pojďme ještě jednou zpátky. Jo jasně no, to není žádná slevová speciální akce, jako tady byla ta sleva na ty osmičky, že jo? To je prostě jenom prémiový tank v prodeji. Takže jo, ta cena je dobrá u všech tanků. Ta cena odpovídá tomu, jaký ty tanky jsou. No a teďka pojďme na tu novinku, na tu velmi důležitou novinku. Máme tady opět zásady poctivé hry. Aktualizovaný seznam zakázaných módů. No, projdeme si ty nejdůležitější věci, které tady k tomu máme. Máme tady, že na seznam se přidávají nový zakázaný módy, takže si dejte opravdu velký pozor, protože třeba některý z těch módů máte teďka nainstalovaný a proto byste se o co nejdříve měli zbavit. Co patří mezi nově zakázaný módy? Zobrazování směru děl na minimapě, což teda máme tohleto. Nevím, no jako... Je to takovej mod, který zvýhodňuje, samozřejmě, že zvýhodňuje, ale jenom málo. Jako proč ne, proč ho nezakázat? Dál tu máme zobrazování šipek k nejbližšímu protivníkovi, což jako další věc, že jo, která je úplně jasná, tohle prostě musí být zakázaný, že vám to ukazuje, kde je nějaký ten váš nepřítel. No a třetí, co tu máme, označování protivníků za hranicí vzdálenosti vykreslování pomocí červených sloupů a tak dále, a to je snad úplně to nejhorší z těch všech, který tady jsou. Já si myslím, že už asi každému hráči se stalo aspoň jednou, že nějaký nepřítel byl vidět, ale byl moc daleko, takže se vám tam vůbec neobjevoval a ten nepřítel vás na tu stejnou vzdálenost odtamtud trefil. Protože prostě vás viděl, že jo. Jo, s tímhletím se dá občas potkat. Ale zase dost blbě se to poznává, protože tam je lehký si zaměnit to, že ten nepřítel to zkusil náhodně podle toho, co mu ukazuje minimapa. A pak je tady ta možnost, že to zkusil, protože tam viděl takovýhle obrovský, gigantický sloup, že jo. A věděl, že tam stojíte. No, máme tady ale napsáno, že dosud tyto modifikace ještě zakázané nejsou. Nové zásady poctivé hry vstoupí v platnost 1. června. Do té doby byste se měli tady těch módů určitě co nejdřív zbavit. Doporučoval bych teda už teď, ale tak to je na každém věc, že jo. Asi radit někomu, kdo používá takovýhle módy, moc nejde, co? Dál tu máme poznámku. V blízké budoucnosti spustíme další masivní vlnu blokací, která bude vycházet ze stávající, neaktualizované verze našich zásad poctivé hry. Následná vlna blokací však již bude brát v úvahu aktualizovaný seznam podvodů a rozhodně potrestáme ty, kteří navzdory varování budou v používání výše zmíněných neférových módů pokračovat. To je tak nějak jasný, ale i tak si myslím, že je to dost důležitý. Které modifikace budou potrestány, nové znění. Ono jako, my bychom si to tady mohli celý pročíst a tak nějak si to vysvětlit, ale já si myslím, že je to jasný, jako jestli někdo používá nějaký mod, který ho zvýhodňuje, tak ho používá, protože ho zvýhodňuje a ví, že je zakázaný, že jo? Jako, takže s tímhle tím opatrně, no. I mody, který by se mohli tvářit, jako že vás nezvýhodňujou až tak moc, tak pozor na ně. Opravdu velký pozor na tohleto, protože to za to rozhodně nestojí. Pokud máte třeba nějaký prémiový tanky, nebo hrajete World of Tanks dlouho a najednou byste dostali ban, no, já bych z toho teda byl dost smutný. Nevím jak vy, ale věřím tomu, že vy asi taky, že jo? Kdo to hrajete díl, tak tam je to jasný. No ale zároveň nezapomeňte i na tu věcičku, že pokud opravdu dojde k nějakému problému, třeba že tam máte nějaký mod, o kterém si pořád ještě říkáte, že je povolený, najednou se ukáže, že je zakázaný, tak dostanete pouze 7denní ban. A tam už jako vám to tak nějak říká, že už by si neměl používat žádný mody. Měl by si všechno odinstalovat, ať je to cokoliv, protože další ban už je potom trvalá blokace a to si myslím, že asi nikdo nechce, no. Takže na tohle to pozor. No a potom tady máme jednu velmi důležitou věcičku, která by se celkově podle mě měla mezi hráče dostat trošku víc, než v tuhle tu chvíli je. Centrum módu je stále jediným místem pro stahování různých modifikací, oficiálně schválených společností Wargaming, bez obav z porušení zásad. Pokud tedy máte pochyby, zda je vaše modifikace podvodná či nikoliv, jako jo, může se něco takového stát, stačí navštívit centrum módu a prozkoumat všechny ověřené a nejnovější módy pro World of Tanks. Tady bych ale zase upozornil na jednu velmi důležitou věc, která tady, nevím jestli je tady zmíněná vůbec, možná ani není. Dejte si pozor na to, odkud nějaký módy stahujete. Protože, my se teda pojďme na to podívat na tu stránku. Ta stránka je velmi přehledná, takže najít tady to, co potřebujete, je dost jednoduchý.
To, co vás prostě zajímá, tak tady najdete hrozně rychle. A můžete si to hnedka stáhnout a nainstalovat. Ovšem, stávají se i takové věci, anebo aspoň slyšel jsem, že se takové věci stávají a přijde mi to i dost reálný. Že tady třeba máme nějaký mod, třeba tady ten velmi dobrý mod asi, ale když to stáhnu tady odsud, je to v pořádku, že jo? Stáhnu si ho tady z oficiálních stránek, nainstaluju si ho a můžu s ním hrát. Ale když bych ten mod šel hrát na nějaký jiný stránky, tak by se mohlo stát, že v tom modu bude přibaleného něco, co by právě mohlo způsobit to, že to bude vyhodnocený jako podvodný mod. Z toho tak nějak plyne, že vždycky si dejte pozor, odkud stahujete ty mody. Nejenom, že byste si měli zkontrolovat, jestli ten mod je tady na těch stránkách, ale byste hlavně měli ten mod stahovat jenom tady z těch hlavních stránek a z žádných jiných. To je jenom takové moje doporučení. Já si myslím, že najít není žádný problém a tady už potom můžete vyhledávat takový mod, jaký vás zajímají, nebo tady podle toho, co vás prostě v tuhle tu chvíli zajímá, že jo, můžeme si třeba tady hledat speciální garáže nejspíš. Jsou to garáže tohleto? No, tak nevím. Jo, to jsou, jasně, úpravy do garáže, jo. Určitě ne z žádných jiných stránek. No a z tady toho informačního videjka to bude pomalu všechno. Pojďme se vrátit zpátky na hlavní stránku a odsud půjdeme rovnou do garáže. Vrátili jsme se zpátky do garáže a protože toho německého bulldoga, toho bezmaskování, které je teďka v prodeji, ještě nemám v garáži, tak se na to podívejte. Tady mám jednu nabídku na něj, tamhle mi čeká ještě jednou, kdybych si ho náhodou přeci jenom chtěl koupit. Já si ho koupím, pokud bude za zlaťáky. Za reální peníze asi ne, že jo. To je vlastně tank, který už mám, akorát bez maskování. Za zlaťáky klidně, ty zlaťáky za něj klidně dám, s tím nemám žádný problém. Jinak ale bohužel, z tohoto informačního videa už to bude pomalu všechno. Pokud se vám tohleto video líbilo a udělalo vám radost, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře. Napište mi třeba, jestli používáte nějaký mody, nějaké modifikace, když tak mi napište jaký, všechny vaše komentáře si jako vždycky pročtu a pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, anebo třeba rovnou na bojišti. Takže zatím čau!